pití jablečného octa před spaním navždy změní váš život k lepšímu, pomůže při hubnutí i s mnoha zdravotními potížemi. Fantastické tipy, jak vám jablečný ocet usnadní život. Pomůže vám s hubnutím, působí jako přírodní lék na různé zdravotní potíže a je také užitečný dokonce i v domácnosti. Večerní spalovač tuků. K tomu potřebujeme žíci jablečného octa, kousek citronu, stačí čtvrtka, případně i méně. Hrst petrželky, starý známý zázrak na hubnutí. Žička mleté z kořice, lžička kvalitního medu a voda. Postup. Do šálku si dáme nasekanou petrželku a přidáme i ostatní přísady, tedy jablečný ocet, z kořici a vymačkanou citronovou šťávu. Zalijeme vařící vodou jako klasický čaj. Dobře promícháme a necháme vychladnout na takovou teplotu, aby nám byl nápoj příjemný na pití. Do nápoje pak přimícháme čajovou lžičku medu a pomalu vypijte. Kromě spalování tuků máte postaráno i o kvalitnější odpočinek. A co je třeba vědět? Čerstvě připravený nápoj vypijte každý večer před spaním. Nemá žádné vedlejší účinky, můžete ho pít, dokud nebudete s výsledkem spokojeni. Všechny složky tohoto nápoje jsou mimořádně účinné, nejen při spalování tuků, ale podpoří i vaši imunitu a zdraví. Zároveň jde o výborný antioxidant, který vás zbaví toxinů. Špatná chuť a zápach z úst. Nalijte si jednu žíci jablečného octa do 8 dílů vody a přidejte plátek citronu. Tento nápoj vypijte před spaním. Eliminuje bakterie v ústech, které jsou zodpovědné za ranní zápach a špatnou chuť v ústech. A vy se probudíte svěží. Také snižuje hladinu cukru v krvi. Někteří lidé mají problém s nespavostí, který může být způsoben i s vysokou hladinou cukru v krvi. Jablečný ocet snižuje hladinu cukru v krvi. Stačí si dát 2 čajové žičky jablečného octa přímo před spaním každý večer. Pokud však berete léky, poraďte se před užíváním této přírodní medicíny se svým lékařem. Noční křeče v nohách. Stává se vám, že když si večer lehnete do postele, pociťujete nepříjemné bolestivé křeče v nohách? Důvodem může být nízká hladina draslíku v těle. Smíchejte 2 polévkové žíce, jablečného octa, žičku medu a sklenici teplé vody. A to vypijte před spaním. Bohatý obsah draslíku v jablečném octě pomůže uklidnit křeče a doplnit potřebný draslík. Další využití jablečného octa. Pomůže také s ucpaným nosem. Jablečný ocet můžete použít i jako účinný prostředek k léčbě infekce vedlejších nosních dutin. Obsah vitaminů skupiny B a E, také vápníku, draslíku a hořčíku, pomáhá uklidnit příznaky alergií a nachlazení. Díky vysokému pH také pomáhá uvolňovat hleny. Při problémech s ucpaným nosem vyzkoušejte 1 žičku jablečného octa, smíchat se sklenicí vody a vypít. Ulevuje od pálení žáhy. Mnozí lidé se na jablečný ocet spoléhají i v případě, že je po těžkém jídle trápí pálení žáhy. Jablečný ocet může vyrovnat pH v žaludku a rychleji zpracovat potravu a zabraňuje tak refluxu. Dejte si po jídle šálek vody smíchanou s žičkou jablečného octa. Utlumí bolest v krku. Jablečný ocet má silné antibakteriální vlastnosti, které vám pomohou v případě, že se ozývají nepříjemné bolesti hrdla. Stačí, když smícháte 1 díl octa, 1 díl vody a kloktáte 3 až 5 minut. Směs zničí bakterie a zabrání tomu, aby se infekce rozšiřovala. Pomůže s nafukováním a pilatostí. Jablečný ocet pomůže při nepříjemných trávicích potížích, které způsobují nafukování a plynatost. Před jídlem vypijte sklenici vody z žící jablečného octa.
Tento přípravek podporuje trávení a aktivizuje metabolické procesy, které se starají o efektivní zpracování potravy bez zmíněných nepříjemných vedlejších efektů. Škytavka. Pokud se neumíte zbavit škytavky, užijte jednu neředěnou lžičku jablečného octa. Také vás zbaví lupů. Jablečný ocet pomůže v boji proti lupům. Vysoká hladina kyselosti octa vyrovná pH na pokožce hlavy a zabrání dalšímu růstu kvasinek a bakterií. Smíchejte čtvrt šálku jablečného octa a čtvrt šálku vody, přelijte do lahve s rozprašovačem, nastříkejte na kořínky vlasu a pokožku hlavy a nechte působit 15 minut. Potom umyjte jako obvykle. Odstraňuje zápach z nohou i bot. Jablečný ocet účinně ničí bakterie, které jsou původcem nepříjemného zápachu. Namočte si nohy do roztoku vody a jablečného octa a nepříjemný zápach je po chvilce pryč. Také si můžete vyrobit vlastní osvěžující ubrousky na nohy. Stačí, když dětské utěrky zalijete šálkem jablečného octa, necháte na noc v chladničce a ráno máte k dispozici ubrousky, které vás zbaví nepříjemného zápachu nohou vždy, kdy to budete potřebovat. Jablečný ocet také pomůže odstranit zápach z bot. Stačí, když smícháte jeden díl octa s jedním dílem vody, nastříkáte do bot a necháte přirozeně uschnout. Pomáhá i s bradavicemi. Bradavice se mohou objevit kdekoliv na těle. Nejčastěji jsou způsobeny virem HPV, který se může dostat do těla malými rankami na pokožce. Jablečný ocet poskytuje přírodní způsob, jak bradavice odstranit z pokožky. Smíchejte jeden šálek octa s vodou, naneste na vatový tampon a jemně naneste na bradavice. Uklidňuje svědění pokožky. Jablečný ocet je velmi účinné antiseptikum a má také antimykotické vlastnosti, které účinně pomohou při pálení a svědění pokožky. Aplikujte malé množství jablečného octa na problematické oblasti na vaší pokožce. Naneste na vatový tampon a jemně poklepávejte po problematických oblastech. Dále neutralizuje zápach ve vašem domově. Příště, když budete chtít kupovat drahý osvěžovač vzduchu do vašeho domu, vzpomeňte si na jablečný ocet. Dokáže totiž účinně neutralizovat nepříjemný zápach a na rozdíl od osvěžovačů z obchodů vás z něj rozhodně nerozbolí hlava. Smíchejte díl octa s dílem vody a přelejte do lahve s rozprašovačem. Tento roztok odstraní nepříjemný zápach. Netoxický univerzální čistič. Nefiltrovaný jablečný ocet dokáže zničit bakterie a perfektně vyčistit různé povrchy ve vašem bytě. Je vynikající například na leštění dřevěného nábytku, ale výborně se hodí i do koupelny, kde nejen vrátí lesk a zároveň účinně zničí bakterie. Smíchejte díl octa s jedním dílem vody a používejte jako jablečný čistící prostředek. Uvolní ocpaný odtok. Pokud máte problém s odtokem v koupelně nebo kuchyni, nemusíte hned sahat po agresivních chemikáliích. Nasypte do odtoku půl šálku jedlé sody a zalijte jedním šálkem jablečného octa. Vytvoříte tak bublající vulkán, který rozpustí nečistoty, mastnotu a zprůchodní ucpaný odtok. Také odstraní plíseň. Nefiltrovaný ocet je účinný netoxický bojovník proti plísni. Umyjte vnitřek pračky a gumové těsnění octem a také jej použijte při máchání, to znamená nalejte ho do pračky, jeden šálek octa. Stejně pomůže s plísní na sprchovém závěsu nebo těsněních na vaně či sprchovém koutu. Prádlo rovné i bez žehlení. Nemáte po ruce žehličku a potřebujete rychle vyrovnat záhyby na vašem oblečení? V láhvi s rozprašovačem smíchejte díl octa a tři díly vody. Nastříkejte na oblečení a nechte volně uschnout. Oblečení bude po uschnutí bez záhybů. A to bylo pití jablečného octa před spaním. Navždy změní váš život k lepšímu, pomůže při hubnutí a i s mnoha dalšími a nejen zdravotními potížemi, ale i potížemi v domácnosti.
Článek o jablečném octu byl ze stránek přírodajelék.cz. Zdraví vás Martina a přeju vám mnoho úspěšných, krásných letních dnů. Naslyšenou.